Hele, od začátku jsem to brala sportovně, brala jsem to tak, že prostě vyhraje ta lepší. A ruku na srdce, měla jsem občas takový momenty během tréninku, kdy jsem si nevěřila, že bych to mohla vyhrát, ale do té klece jsem šla namotivovaná a věřila jsem, že to prostě zvládnu. Takže upřímně svoje přesné pocity nedokážu popsat, ale chvilku předtím, než jsem nastupovala, jsem měla telefonát s mamkou, která mě namotivovala jako blázen, takže jsem tam šla, cítila jsem se fakt dobře, věřila jsem si na to a byla jsem úplně v pohodě. Hele, bych řekla, že nějaká ta výměna názoru tam byla určitě kvůli tomu, že probíhaly nějaký nervíky před tím zápasem a podobně. Jinak já jsem ji viděla od začátku jako hroznou simpošku, na mě prostě působí jako milá hodná holka, i tak vidím, takže doufám, že jsme bez problémů spolu. Jako, bylo to strašně náročné. Já na to, že celý život sportu, tak jsem to měla fakt plnou prdel. A to už je jako co říct. Ne, je to prostě úplně něco jiného. Ze dne na den změna kompletně jako režimu a všeho a moje tělo to první měsíc absolutně nezvládalo. Jako fakt měla jsem dny, kdy jsem fakt už byla úplně na dně a myslela jsem, že to dál nepůjde. Poplakala jsem si, dost se to projevilo, i moje tělo mi dávalo zdát, že už toho je prostě na mě moc, ale ten první měsíc byl takový prostě oťukávací, pak už se to nějak začalo sedat. A nakonec to jsem to zvládla, takže dobrý. No, bylo to náročný hodně, protože jak vlastně je vyšší, tak měla delší ruce a delší nohy, takže se na mě dobře natahovala. A já naopak musela tu vzdálenost mezi náma zkracovat a hodně se do těch úderů vytahovat a podobně. A to prostě bylo fakt jako těžký, takže tak. Co se týče nějakého fajtu do budoucna, nedokážu teď vůbec říct, teď se nic momentálně neplánuje, takže tak. A jinak co se týče tréninku, tak dneska jsem si dala volno, ale zítra už zasvrčím, takže tak. Hele, všichni jsou hrozně nadšený, já jsem na zápase měla vlastně nevlastního taťku a ten stav byl vyřízený, ten mě hned šel gratulovat, to je první. Mamka tam měla hrozný strach, ale nakonec taky úplně radost, má pyšná je hrozně a takže tak. Za mnou přišla a řekla, tak příště s tebou. A taky říkám, holka, kdyby šla s tebou, tak mě zabalíš do 10 sekund. Jakoby já jsem taková malá, drobná, Uhlířka je taky sice malá, ale na rovinu, ta by mě zabila do 10 sekund. Takže s Uhlířkou opravdu nepojdu. Ano, já jsem na konci toho zápasu potom plakala a bylo to kvůli tomu, že jsem měla strašnou radost, že už je to prostě za mnou. A byla jsem hrozně ráda, že jsem to zvládla prostě tak nějak ze mě. Úplně všechno opadlo, takže to byly jaký emoce prostě jenom. No, úplně přesně na milimetry to neřeknu, takže to nevím. Já měřím 1,50 m a Angel měří něco málo přes 1,70 m. Přesnou vešku fakt nevím, takže to pohybalo něco kolem 20 cm. No, co se týče těch dvou nádher, tak to radši jako bez komentáře, to je hrozná ostuda a hlavně by to byla dobrá tečkovaná z toho tady. Jediný, co řeknu, tak doufám, že se vrátí k pornu a k moderování a fajtění už radši ne.